Pečou Darky Michal, vítám vás u tohohle krátkého pozvánkového videa a je to video o tom, že ve středu, či to znamená 24. srpna, tuto středu od 14:30 odpoledne bude na mém kanálu zase další livestream, možná to bude livestream z minihe, no možná asi určitě, a na tom livestreamu možná přijde i Zekir, možná přijde i Cynika, uvidím, jak budu mít čas, se ještě s nima když tak domluvím, ale no, bude to livestream, takže jsem, že to těší na livestream, pro mě to je vlastně pozítří, dneska je pondělí 22. srpna, teďka v 8 hodin večer, no takže říkám, pro mě to je pozítří, takže ještě jednou opakuju. Čili ve středu 24. srpna od 14:30 odpoledne livestream na mým YouTube kanál, odkaz na livestream máte zase v popisku toho pozvánkového videa. Tak jo, čili to bude všechno a zase někdy ahoj.